mafinky a budou jako dům. Jsou pro Terezu. Tvrdí, že jsem totiž kuchyňské nemehlo. Vsadili jsme se spolu o pedikúru, že to zvládnu. Chceš pomoct? Rádi pomáháme. No, ale vy přece taky nejste žádné velké kuchařky. Pamatujete špagetový večírek? Tentokrát to nezboráme. Přísahám. Co? Vy jste je? Ahojky, jak se má moje hvězda z Malibu? Děsně. Jestli nevykouzlím mafinky, budu muset Tereze stříhat nechtíky na nohou. Žádný strachy, já jdu na to. No, není to nejlepší kluk na světě. Je tak galantní. Díky, Kene. Tada! Toaster? To jen vypadá jako toaster, ale je to ku podivu automatický mafinkátor. Poleva. Je nějaká řídka. Juchu! Moc bábovkovitý. Tuhle sázku fakt nechci prohrát. Posledně mi to úplně stačilo. To je ono. Vyležti mi paty. Ať jen září. Tak. Hele, mám na ně přece udělátko. Je tady zavaflovačem, fondy soupravou a plničem oliv. No víš, dárky, co nikdy nepoužiješ. Nechtěl bych být z těch, co dávají tak pitomé dary. Aha, to je přece mafinkátor pro slečinky. Jak jsi na něj mohla zapomenout? Jak to, že jsi nikdy nepoužila ten můj skvělý dar? Ale jo, jednou ano. Ale byla s ním nějaká potíž. Barbie, teď volala Tereza. Už vyrazila. Musíme péct. Hned. Tak jo, to stačí. Kene, řekla jsem už dost. Vypni to. Kde je ten vypínač? Už si vzpomínám. Není na něm vypínač. Tereza to bude každou chvíli. Jako by se ta pekárna nějak pokadila. Pryč s nimi! Ahoj, Terezo. Upekla jsem ti pár mafinků. Nekecej, to spekla ty. Nemůžou být jemnější. Tak vidíš, že zvládnu pár mafinků levou zadní bez... katastrofy. Chtěla bych promazat klouby, zvlhčit pořádně pokožku, vykartáčovat vlasy.